Vítejte u dnešního velmi dojemného příběhu, který se stal v Connecticutu. Svatební den je obvykle plný smíchu, radosti a alkoholu. Tato pravidla platí pro tisíce svadeb, které se konají každý den na celém světě. Ale bohužel svatba Davida a Heather Mosherových byla více než neobyčejná. Heather a Dave se potkali v roce 2015 a byla to velká láska na první pohled. Byli si od prvního dne jistí, že jsou si souzeni, a tak Dave o rok později, 23. prosince roku 2016, poklekl a požádal Heather o ruku. Svou nastávající požádal velmi romantickým způsobem, a to při noční projížďce městem v kočáru taženém koňmi. Heather neváhala a bez váhání řekla ano. Celou šťastnou zprávu zastěňoval fakt, že dopoledne, v den, kdy se zasnoubili, byla Heather na vyšetření a lékaři v oblasti hrudníku našli bulku, která se zdála být rakovinotvorná. Bohužel černý scénář se opět dní později potvrdil a doktoři sdělili Heather, že se jedná o velmi agresivní typ nádorů. Heather měla rakovinu prsu a její diagnóza nevypadala vůbec optimisticky. Proto i hned začala Davea přemlouvat, aby si vše dobře promyslel. Dave ale nedovolil, aby tato nepřízeň osudu změnila jeho názor a nenechal se odradit. Snoubenci si tedy naplánovali svůj svatební den na 30. prosince. Heather bohužel svůj boj s rakovinou začala pomalu, ale jistě prohrávat. Dokonce doktoři Davea upozornili, že by se nemusela Heather 30. prosince dožít. Proto svůj svatební den posunuli na 23. prosince. Tělo Heather bylo už velmi slabé. Každý pohyb, každé slovo, každý nádech byl pro ní velmi bolestivý. I přesto všechno uskutečnili v nemocnici svůj vysněný svatební den. Doktoři pomohli Heather obléct se do svatebních šatů a obřad mohl začít. Novomanželka řekla ze svých posledních sil svatební slib a po novomanželském polibku zvedla dokonce obě ruce nad hlavu. Heather si uvědomovala, že zemře, ale byla velmi šťastná a chtěla, aby tento den byla jedna velká párty. Věděla, že porazila rakovinu, protože žila déle, než si kdo myslel. Stihla svůj svatební den, což byl její největší cíl, a rakovina jí to už nemohla nikdy vzít. Pouhých 18 hodin poté, co Heather řekla své ano, se naposledy nadechla a opustila tuto zemi. V době její smrti jí bylo pouhých 31 let. Pohřeb Heather se konal v kostele 30. prosince, tedy v den, kdy se původně plánovali oženit. Až se budete někdy cítit na dně, vzpomeňte si na tento příběh. Heather se nevzdala do posledního dne a měla by nám být velkou motivací. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.